Holmesi, mám si vzít revolver? Do zajista Watsona na Blatech bývá touto dobou sichravo. A doktor Watson si vzal tedy revolver. Tento šestiranný revolver ráže 38 Smith & Wesson Enfield Mark IV. Enfield, Royal Enfield je slavná anglická zbrojovka, která byla založena v roce 1851. To ovšem vyráběla pouze jehly a šicí stroje. V roce 1890 už začala vyrábět díly pro zbrojní průmysl. No a v roce 1901 to byl dokonce už první motocykl. A dnes je to společnost, která nejdéle na světě s nepřerušenou kontinuitou vyrábí motocykly. No a typ Bullet Enfield, ten má absolutní prvenství, protože je dodnes vyráběn od roku 1938. A i když má ten nádherný retro vzhled, tak má dnes vstřikování i ABS. Tohle všechno jsou motocykly Royal Enfield, které tento královský přívlastek mají od roku 1891. Martin Šrámek je spolumajitelem společnosti Vintage Garage. Martine, jak to vypadá v současnosti v České republice s motocykly Royal Enfield? Naše firma Vintage Garage má vlastně dneska zastoupení, oficiální zastoupení a výhradní distribuci motocyklů značky Royal Enfield už po několik let. Jaký je zájem? Je to přece jenom takové trochu retro? V posledních letech ten zájem byl tak jakoby kontinuální nebo stabilní. Určitě se prodá, řekněme, řádově pár desítek motocyklů za rok. V letošním roce zaznamenáváme obrovský boom prodeje motocyklů Royal Enfield. Je to jednak díky takové té vlně toho retra, která samozřejmě stále je silnější, a druhák Enfield začal vyrábět i nové modely moderní, který letos teda zažívá skutečně jako významný boom. Martine, já vím, že naši kluci motorkáři bezvadně přijali ten kafáč, Café Racer. Jaké je? Asi máš na mysli model Continental GT, který se prodává už pár let. Určitě byl to velký hit v té době, kdy se to začalo prodávat. Je to krásná, lehká motorka, ovladatelná, a v té klasice starý, to znamená jednoválec, pětistovka, respektive 535 kubických centimetrů, všichni majitelé jsou nadšený. Já jsem byl všem nadšen, když jsem se dozvěděl, že na ISMě bude mít premiéru Enduro Himalayan, 4 kilo s vlastním novým motorem. A musím říct si, jako čerstvý majitel, že mě nesklamalo, naopak, já jsem z toho nadšený. Tak jaký je Himalayan? Jasně, Himalayan je prostě hit letošního roku, je to prostě lehký enduro, který splňuje neuvěřitelné množství požadavků, zejména teda i v České republice si to našlo svoji klientelu. Od toho, že to je prostě lehký motocykl přes ovladatelnost, tradici, až samozřejmě po cenu, která je velice příznivá. Mně se líbí jedna věc, že vlastně takovou evolucí dospěli v Indii, kde se vyrábí dnes ty motocykly k tomu, že i když jsou to třeba motocykly s retro vzhledem, tak to má vstřikování, splňuje to evropské normy. Má to ABS? Všechny modely mají ABS? Rozhodně. Všechny modely mají ABS od roku 2017, což je vlastně v platnosti norma Euro 4, tak všechny modely mají ABS a vstřikování. Mimo jiné, když mluvíš o té modernosti, tak před pár lety Enfield vlastně koupil britskou značku Harris Performance a vlastně už není tajemstvím, že už i na modelu Himalayan vlastně Britové významnou měrou se podíleli na vývoji a na budoucích nových modelech, které jsou očekávaný už vlastně do konce roku, tak to už je vlastně ten vývoj kompletně byl ve Velké Británii. Takže dneska už je to vlastně zase, dalo by se říct, britská motorka, která je teda pouze vyráběná v Indii. No, Himalayan má spoustu nadstandardních výbav, například tyhle ty padáky kolem nádrže, nosič, kompas zabudovaný. Zabudovaný kompas. To je opravdu motorka na dlouhé cesty, kryt motoru hliníkový. Rozhodně, lidi si to pochvalujou, zmínil bych tu univerzálnost. Kupují si to lidi, kteří jsou úplní začátečníci, protože to je fakt lehce ovladatelná motorka, pro začátečníka ideální, ale máme už prostě pár lidí skutečně,
expedičních jezdců, kteří si to zase pochvalují, protože to je lehký, nízká spotřeba. Ten motocykl, uvedená spotřeba je kolem 3 litrů. Realita je opravdu třeba i 2,5 litru. Když budete šetřit, jste schopni s tím jet za 2 litry na 100 km, což je naprosto neskutečný. Si uvědomíte, že to má nádrž 15,5 litrů a vezmete si sebou 5-litrový kanistřík, tak se dostáváte do astronomických dojezdů. To je pravda. Navíc to má i dlouhý intervaly výměny oleje, takže s tím fakt přejedete Himaláje bez servisu. Určitě, určitě. 10 000 km je dlouhá doba i vlastně na výměnu oleje. No, mimochodem ty Himaláje s tím výprava přejela, to bylo vlastně takový promo při uvedení této motorky, je to tak? Jo, je to tak, je to tak. V Indii už ty motorky jezdí vlastně dneska už 2 roky. Bylo to i proto, že vlastně oni to chtěli otestovat v těch nejtvrdších podmínkách, takže než to přišlo do Evropy letos, tak už ta motorka byla vlastně testovaná normálně v těžkém provozu v Indii. To můžu potvrdit, já jsem byl na 5 himalajských expedicích, takže nedostatek kyslíku, těžký kamenitý cesty, sesuvy, brody, nikde nevíš, kdy budeš přejíždět sněhový pole, takže to je fakt nářez. Jako. Jak vypadá budoucnost? Mluvilo se o dvou válci. Rozhodně. Budoucnost je přesně tak. Vypadá způsobem, že Enfield se vrátil, nebo začal vyrábět znovu po letech model Interceptor, tuším někdy ze 70. let, kdy to byl dvouválec 750. Takže právě v Británii vyvinuli úplně nový motor, nový podvozek, nová motorka komplet, je to dvouválec 650. Budou dva modely, Continental GT vlastně, nebo GTčko a model Interceptor, což bude takový jakoby cestovnější motorka. Přiznám se, že lidi nám volají už snad 2 roky, jestli kdy už ta motorka bude, je to opravdu, že už to avizovali hodně dopředu. A dneska jsou ověřené informace takové, že do konce letošního roku, ještě do zimy, bychom tady měli mít dva první demo kusy a na začátku příštího roku, nebo řekněme na jaře, už by snad to mělo být k objednání. Martine, jak se tak pohybují cenové relace? Protože to je tak jeden z důvodů, proč se to normálnímu českému klukovi líbí tahle motorka. Je to jeden z důvodů, proč je Enfield, bych řekl, v té české rubrice dost oblíbený. Začneme teda tou novinkou, která má naprosto fantastickou cenu. Je to 119 900 korun. Včetně DPH. Pak vlastně následuje ten, jak si říkal, ten historicky nejstarší model Bullet, ten se prodává za 129 900. Pak ty modely Classic, to jsou ty klasický retra, tak ty jsou kolem 155 000. To je ten hranatý blatník hezký, že jo? Taky, tak jako, je to víc typu. Určitě, určitě. A ten dvouválec, novej, tak ten by skutečně se měl bohatě vyjít do 200 tisíc korun. Cena není známá, ale ta cena by zase měla být prostě moc hezká. Jo? Takže... Martine, kde vás najdeme a kde získáme blížší informace o Vintage Garage? Tak základní rozcestník je určitě webová stránka www.vintage-garage.cz. Jsme v Praze v Čakovicích na ulici Kostelecká. Tady vlastně máme náš showroom a veškerý zázemí se servisem. Tak, na viděnou na silnicích, třeba zrovna na Himalájanu. Díky.